že jsme skoro ve Vietnamu. Já vlogy z večerky. Budu dělat vlogy z večerky, přesně. O 16.00. Ideální jídlo na první rande. Mě jenom je fyzicky špatně ujíbený sladkosti. Kancel. Čokoláda nechceš? Budeš, jak máte vysílačku. Krabiny, kostýmy nebo něco, tak tady dá už. Brutální kachno. Kolik? Stovku. Stovku? Ty ve dneska všechno za stovku. Tak dobře, vys je. Ne, stovka dobrá. Dobře, tak 150. No, čau, tady Dave. Ahoj, tady Lucka. Vzhledem k tomu, že jsem teďko hodně cestoval, byl jsem mimo ČR a nevěnoval jsem se dostatečně tady Lucce, tak jsme se rozhodli, že dneska budu v podstatě dělat všechno, jak Lucka pískne. Celý den pojedu podle ní. Jak jsi říkal, budu takový yes-man dneska. Jo, dneska bude jezdej, budeš na všechno říkat ano. Takže uvidíme, co se z toho vyklube. No, nesnídali jsme a já si pustit Survivor, takže já si pustím Survivora a ty mi uděláš krásnou snídaní. A teď rozhodneme, jestli sladkou nebo slanou. Já tady mám takovýhle... Jo, mimochodem, na Survivoru nejvíc fandíme Vemimu, takže kdo kouká na Survivoru, fandí Vemimu, tak napište hashtag Team Vemi dolů. A já pro tebe mám takový papírky dva, já nechci to prosvítat. Jo, počkej, až takhle vymyšlený to máš. Takže ty si vytáhneš, jestli uděláme sladkou anebo slanou snídaní a je to na tobě, co uděláš. Jak už mě znáte, doufám, že vytáhnu sladkou. Yes. No počkej, a teď si jako můžu vybrat cokoliv, co je sladký. No teď mi prostě něco uděláš, to je jako překvapení pro mě, co mi uděláš. Tak to asi jasně, udělám lufle. No tak jde lufle. Můžu udělat lufle? Yes. Tak jo, tak já jdu vařit. A jdu koukat. Hele, manifestace funguje, prostě jsem si přál sladkou snídaní a lufle, protože to mám nejradši. Mám to dokonce tak rád, že už mi normálně došel tady protein, takže to bude tak akorát na tu jednu porci. A nemůžu si pomoct prostě, no. Miluju sladkou snídaní. Menší tip pro velký sladouše, nejlepší je mít prostě takhle už hnusnej zralý banán, protože ten je sladší než ten zelený, nebo prostě čím zralejší banán, tím sladší potom je konečný výsledek. Starý dobrý lufle. Díky. Mám rád na to něco? No a vzhledem k tomu, že jsi říkala sladký, tak já jsem viděl, že jsi koupila tady nějakou prasárnu k tomu, takže to si tam samozřejmě dá taky můžeš. Jo. Aj. Jahody. Oh, yeah. A kdyby náhodou si chtěla držet líny, tak zero si. To nechci. Já jsem tohle. Kdyby si chtěla dát Survivor Real Life. Tak děkuji. No a co tak koukáme na aktuální dění na ostrově, tak to vypadá, že Vemi půjde dost pravděpodobně do duelu, takže doufáme, že to vyhraje. Není úplně v dobrý pozici v té hře. A my musíme trošku pohnout, protože v 10.30 už máme někde bejt. Ale kde to ještě nevíš. Dobře. Jdeme jíst. Ale... Máš to dobrý. Jak ten banán byl vláčnej, jak jsi ten to tady poslouchala, tak to bylo dobrý. A tohle je bomba. No, co to je? Co to je nahoře? Takový křupínky. My jsme jmenujeme ty. Takové M&M's. Cereálie. Ještě by to chtěl šlehačku teda. Ale nebudu taková svině, abych tě posílala k Vietnamce pro šlehačku. Teď mi došlo, že vlastně tohle se nám děje hrozně často, že třeba jako vaříme a Lucka třeba třikrát za to vaření řekne, ať jdu domů pro něco jako jít koupit. A to mě vždycky úplně vysírá a nejhorší na tom je, že dneska, když by řekla, že to mám udělat, tak prostě musím, no. Ty tady úplně kecáš, on vůbec nechodí, já vždycky řeknu, jestli pro něco zajde. No a dneska bych musel, že jo? No dneska bys musela, zrovna už chci jíst, takže. Teď my už jsme připravený, já jsem Davidovi řekla akorát, ať si vezme kraťasy a to je jediný, co bude dneska potřebovat. A co si myslíš, že to může být? Nevím, ale co je důležitý je, že vyhrál Vemi. Byl v duelu, my jsme tady byli úplně, jako já jsem emočně fakt jako tady prožíval, jsem tady peřval celý byt a vyhrál to. Bylo to ofous, ale podařilo se. Ať už má pro mě Lucka přichystanýho cokoliv, já mám dneska radost, že se dostal dál. No jdeme na pole dance. Cože? Když se mnou na trénink pole danceu, na tyči. Ty no jo, to jsem ještě do videa neřek. Čum to, co mám doma. Tohle nejvíc, jako kdo to může říct, že má doma tyč jak hasič nějaký. Škoda, že to nemáme dvoupatrové baby, vždycky, jako to, já jsem vždycky, když jsem byl malý, já jsem úplně miloval... Jonas Brothers, na Disney Channel. Ne, Jonas Brothers ne, ale hasiče, že mají tyč. A vždycky, když se něco děje, tak prostě si jedou na tý tyče dolů prostě. To jsem úplně miloval, když jsme šli ze školou prostě na jako exkurzi k hasičům. Ale Jonas Brothers. A normálně jsem jako by splnil můj dětský sen tak jako na půl. To je nejdál. Oni bydleli v hasičárně a měli to takhle. Jo? Já Jonas Brothers vůbec netuším, o co jde. Nicméně Lucka začala věnovat pole dance a vzala to hodně vážně, jak vidíte.
přátelé. Protože já jsem to dělala už dřív a měli jsme doma tyč, tak mi přišla škoda, když jí mám, tak si ji jako nedat do bytu. No, šetři si to, jdeme. Musíme už jít. Těšíš se? No, počkej, jako jak? Jako na ten tvůj trénink jdeme, jo? Nebo co? Jo, já jsem na soukromou lekci. OK. Jelikož jdem na pole dance a tam se blbě parkuje, tak dostaneš klíče a budeš řídit, že nechci parkovat. Okay. Pro tebe výhra, ale pro mě taky. Přátelé, vzhledem k tomu, že jezdím jako automatem, tříkolkou svojí, kde není řadící páka, tak mi to hned chcíplo na úvod. Ale děkuju, že mi teda půjčuješ auto, lásko. Nicméně se trošku o sebe bojím, protože Lucka, když začínala s poldencem, tak vždycky chodila domů úplně s modřinama, prostě všude měla modřiny, takže z toho trošku strach. Já jsem sem chodila před 7 lety a napsala jsem si na skřínku Lucka a našla jsem to tady a furt to tady je, takže to je hezký. Počkej, jak dlouho jsi předtím dělala ten pole dance? Asi 2 roky. Jo, 2 roky. Ale je to 7 let zpátky? No, 6-7. 6-7 let. No, cítím se tady trošku nesvůj, nejsou tady totiž ani pánský šatny. Že moc kluci nechodí na pole dance. No, což dává smysl. Ty vole, tak tohle. To je slušný. Doufám, že tady nemá ani moji velikost, abys mi to nerozkázala si to vzít. Tady jsou ti podivné věci všude, ty vole, jsem z toho nesvůj. Rozběháme na místě, ať se trošku zahřeje, pak se protáhne. Tak tohle to zatím zvládám. Tohle to je zatím v pohodě. Úplně základní spirit se jmenuje Fireman. A jmenuje se tak podle mě proto, že tak jezdí přesně hasiči. Prostě ve filmech tak jezdí dolů po té tričce. Jako to je jediná věc, na kterou jsem se těšil, kvůli tomu, že se mu trošku připadá jako, jako hasič. Až na to, že vůbec, tak... Takže fireman je první věc. Jo, jsi směl z nějaký červený trenky. No. Takže, pravá ruka hodně vysoko, aby byla propnutá, stáhnu rameno dolů, druhá ruka je u hrudníku. Takhle? Tady, přesně. A teď komu budeš? Levou nohou švihat a přidáš jí patičkou tam, přesně. A za tom, toho pohybu přidáš tu druhou nohu z druhé strany tyče. Dobře. Jak kdyby si chtěl udělat třeba turecký sedm nebo něco takového. Kolena od sebe. A roztočím se jakoby ptám. Jo, přesně tak. Ukaž ty. Jako kružítko. Přesně. Takhle, krok, jako kružítko. A přidáš tak. Jo? Když to vypadá tak jednoduše. Tak, no vidíš. Zkus do toho dát trošičku větší švih. Hop, ano, musím, no vidíš. Hele, a všechno děláme na obě dvě strany. A jedna strana je ještě horší než ta, na kterou no, si jdeme. Hele, všechno má spojení se skateboardingem, protože všechno. Teď jdeme na switch, teda na druhou stranu. Na druhou stranu, to jsem. Pravou nohu za patu, levou za přední nád, nebo kuď. Ty máte fakt switch, protože jako v hlavě mám opět bordel. To je ono, přesně. Ale to horší bych na tohle. Krok pravá a levá hodně velký švih od tyčky. Tak. Vždycky, když to vypadá, že to je jednoduchý, tak to jednoduchý není. No, to se polepšit. No, neskáčeš tam. Já nevím. Já nevím. Musíš dát před sebe. Nemusíš nikam vysoko. Tak, přes. Dobrý. S výdechem kolena nahoru. To je ono. No, super. OK. A překlápíš, pojď a propínáš. To je ono. A špičky si ještě pro mě, jo? Ještě šanci. A pomaličku dolů. To je nic. Je, no. Tohle jí schvalu, ať trénuje pořádně. Se mi líbí, že to máme doma. Tak, ano, přesně. Hop, tak, to je ono. Zatnout? A klidně musí být ten... Jo, to je ono. Ať. A klidně si jednu nohu pokrč, že to je horší. Ty máte šílenství. Je nahoru? Ano. Přidáš druhou zaliku, ještě vejš, propni nohy víc, to je ono. A teďkon hodně mačkáš ty nohy k sobě. Mně se líbí, že je ukázáno, že to není tak lehký. Přátelé, jestli někdo byl frustrovaný, tak jsem to dneska já. Vykopnu, zahádnu. Jestli tu ruku tam měl správně. Jo, jo. Mm-hmm. Takhle a vykopnu levou. Ano, a potřebuješ ji zahádnout nad levou ruku. Ano, přesně tam tu ruku. Takhle? Jo, a pod kolení jamka a tu nohu vohni špičkou k zemi. Takhle. Ještě víc.
Tadle tady za tebe dozadu, dozadu no? Ke mně. Aha. A co to tam a tadle krávy jsou dozadu. Nesmírej napředu. Z jeho máka. Tam, přesně. A můžeš pomaličku do tuhle povolí. To je to muselo vypadat tak komicky, jak mě tady štěluje. Ještě tam, to je ono. A špičky. Jsme tady 15 minut, ani ne. Já jsem chytil křeč. A všechno mě bolí. Takže se nedivíš, protože jsem se cítila jako zmlácená. Jo. Já furt na Lucku, co ti je, prostě ona vždycky přicházela domů úplně vyřízená, úplně všude modřiny, kdyby ji někdo zmlátil, tak už rozumím, z čeho to je. Se jako vyšlihneš. Jo, takhle. Hop a otáčíš. No. Ale jo. Ještě dva životy, já jsem tam. Ano, a teď po téhle straně ručkuješ jedna druhá ruka za sebou nahoru. Jo. Yeah. Pojď ještě. Tak, přechytneš pravou rukou na druhou stranu, ano, a přidej druhou nohu. Zdárek. Ano, zahákneš. Teď budu ty nožky jistit. Jo, pocitově furt tlačíš paty k zadku. A zpátky. A můžeš klidně představit ten, buď přes Včko, nebo takový ten kotol, co jsme dělali všichni, když jsme byli malí. Tak teď budu řídit já, protože budu dál navigaci, tak aby David nevěděl úplně kam jedem. To stejně poznáš. To stejně uvidím, no. Stejně. A tam nebudeš mít to, tady nemám kam jedeme, ne? Tam není ta trasa. Tam je trasa. Tam je trasa, no. Tam není trasa. Tam je trasa, ale není tam název. To je pravda. Takže to zjistíš až po cestě. Tak jedem. Tak pojedeme do Sapy, ale nepojedeme se tam jenom najíst, tak vždycky jezdíme, zavedeme se jenom najíst a do tamdy, ale prolezem si i ty obchůdky, což David se mnou nikdy nechce prolejzat, protože to je na strašně dlouho a chci si tam něco koupit, takže uvidíme. Sapa, tam to mám ale rád. Ale ty nechceš chodit. Dneska je to nechci, no, že to vím, že je vždycky zásek na půl dne, ale Sapu mám mega rád. Takže jsme skoro ve Vietnamu, já Sapu úplně miluju, takže děkuju, že jezdej mi také zpříjemnila. Co je trošku smutný je, že tím, že jsem napůl Asiat, napůl Vietnamec, tak ve Vietnamu jsem ještě nebyl, ale do Sapy jezdíme velmi často nakupovat a jíst, protože je to tady úplně boží. Takže vám vlastně i trošku ukážeme Sapu tím pádem. Jo, jo, projdeme si i různý obchůdky a bude to dobrý. Gigi po mně chtěla koupit tu kočičku, když na to narazím, taky ho koupím. Tom vytetovanou. A tahle ta věcička v asijské kultuře znamená to, že rozpohybovává dobrou energii v místnosti a přináší peníze. Takže tak, tohle musíte mít doma, abyste měli prachy. Hlavně v obchodě. Hlavně v obchodě. Ve večerkách, že? Ve všech večerkách si od teďka všímejte, že tyhle ty kočičky prostě tam jsou, aby přinášely love. Půjdeme se nejdřív najíst, dáme si moji oblíbenou kachnu. Není to sice pro tebe žádný trest, já prostě nevím, co má vybrat, aby to byl trest, ale určitě tady bude nějaký obchod, kde bude něco, co si dáš a nebudeš, takže to vyzkoušíš. Zatím se mi jezdej líbí, až na ten pole dance, tyhle zatím jsou mý příjemný věci, vytáhl jsem si sladkou snídani a kachna tady, no uvidíte sami, nejlepší věc, jako jestli jste nebyli ještě v Sapě na kachně, tak to je, tak kdybyste ani nebyli. Mám radost, protože vlastně v Americe jsem jedl jenom Mexiko, občas nějaký brugřík a tak, ale vlastně jako vietnamskou kuchyň, v Americe jsme nejedli vůbec. Tak to mám radost, že máš radost. Zatím jezdej velice v pořádku. Jsem zvědavá, co si na mě vymyslí David, až budu mít, až to bude mít obráceně ten jezdej. No, to jsme se chtěli vlastně vás zeptat, pokud by vás tohle video bavilo, napište nám do komentáře, chcete obrácenou verzi, kde já budu diktovat, co má dělat Lucka, klidně i nějaký nápady, abych to nevymýšlel jenom já. A jestli vás to baví, nechte like u videa, aspoň 5000 likeů bychom tady mohli dát a otočíme to.
Tak nevím, jestli budou ze mě nadšený místňáci, ale tohle to je nejlepší podnik. Jak vidíte, je to úplně narvaný lidma, jenom místníma a potom o tom ví pár vyvolených. Já vám to prozradím a je to prostě nejlepší kachna. Nejlepší kachna. Když už tady budete, tak si k tomu dejte tenhle ten čaj, protože ten je fakt jako nejlepší. Medovej, úplně výborný. Kdo byl ve Vietnamu, ví? Já jsem byla ve Vietnamu, já vím. Všichni, kdo byli ve Vietnamu, tak mi říkají, že prostě se to tam naučili pít a potom v Sapě dělají velký nákupy tohohle čaje. Tak jak vidíte, na tom talíře je spousta věcí. Každý to jí trošku jinak. Já vám ukážu svůj takový postup. Tady máte vývar, ten trošku ochutíte. Já tam vždycky trošku prdnu tý sojovky. Já mám rád hodně pálivý. Hodně pálivý, takže já se toho vůbec nebojím. Trošku citronu. Já to dávám do toho, no. Já se dávám vždycky do té malé mističky. Já právě to nedávám do té mističky, protože to tady akorát přelejvám celý ten vývar, takže já si to dávám celý najednou do toho vývaru. A pak vezmeš rýžový nudle, necháš to v tom vyválet a máš vlastně takovýhle vývar s nudlema a s úplně brutální kachnou, kterou vždycky, když namočíte potom do té sojovky takhle. Brutál. A zapomněl jsem na zásadní věc, čili paprička super, ale tahle ta omáčka, to asi všichni znáte, sriracha, že jo? Kohout. Ale to k asijskému jídlu prostě nesmí chybět. Je to hned vedle lampionku. Hned vedle lampionu. Takže když najdete lampiony, najdete hned vedle restaurace. Yes, a jdeme dál. Žábový lásko. Dej se na sebe, ten bereme. Super. Na stovku krásný. A ten je hezký. No a budeš to nosit celou Sapu tady. Možná ještě k tomu něco přidáme. Něco, jako halenku hezkou třeba tady. OK. Cože? Že jsem ti měla zjistit spíš něco takovýho, jako potříkovskou. Jenom si zkus. To je taky italský týpek sem, ne? Tyko, espresso. Ten klobouk je lepší. Lucka nad tím přemýšlela, mám zelený boty, že jo? K tomu zelený klobouk. Fashion killer every time. No. Prosím vás, kdybyste si někdo chtěl koupit perly, tak tady v Sapě mají takový výběr za pár kaček. A když chcete poznat pravý perly od těch falešných, tak ty falešný, když je dáte mezi zuby a třete s nima, tak to nebolí. A zapalovačem, ne? A s pravýma to bolí. U zapalovače nevím přesně, jak to funguje. A na balí nám vlastně ukazovali pravý a tam to nebylo. Takže no, zuby jsou nejlepší ten ukazatel kvality perel. Prostě tady to by si sedřel zuby, tady můžeš třít o zuby, jak chceš. Potřebuje nějaký kraviny, kostýmy nebo něco, tak se tady dá určitě sehnat. Hodně lidi mě srovnávají s Pharrellem Williamsem, tak jsem se k němu dneska trošičku přiblížil. A to hezký. Jsi takový žabák. Jsem žabák. Akorát nemůžu moc na veřejnost, jdeme se někam schovat, jdeme zpátky tady do skladiště. Tady Avril Lavigne style se vrátila, hrozně dlouho scháním tady ten pásek s pyramidama a má jenom tyhle ty barvy. Nebo jenom takovýhle úzký a to není ono už. No. To není ono, no. A nebo s těma dírama ještě je dobrý, takový ten černý, kde jsou ty kovový díry. Tyhle ten je dobrý, no. Jako bude to koženka, to bude na chvíli. Shoutout pánovi, co tu prodává. Vypadá to, že je to Vietnamec, ale mluví česky líp než já normálně. Kolik? Stovku. Stovku? Ty bude dneska všechno za stovku. Tak dobře, vys je. Ne, stovka dobrá. Pokud je to málo, nebo všechno se tak dobře, je tak 150. No, ať je to. Vy si z toho děláte srandu, já mám jenom 200, tak vrátíte. No, tak dobře, že půl hrnovka. Jsou kaufy. Tam dám i tu všechno za kilečko. Ty vědomě všechno za kilečko, abych tady pokoupil ještě nějaký další věcičky. No to jo, no. Kolik stojí tadle? Stovku? Taky. Všechno za stovku dneska. Všechno za stovku. Tak tohle sice bude dárek pro Gigi, ale Gigi máš rád, tak jí určitě rád uděláš radost a koupíš jí to. Jo takhle vlastně, jezdej, takže... Můžu jenom se autovacet, já? No, co mi zbývá, no. Tak podpořím. Naštěstí to stojí jenom stovečku. Kámo, já jsem jakoby reálně, jak se spala tu cenu, jak jsem pak čekal, co řekne. No, a vlastně tyhle ty kočičky je potřeba mít v každém krámě, v každém podnikání, ve všem, co děláte. Já to budu mít ve studiu, doma, všude, on to je vytetovaný. Ať to přináší dobrou energii a prachy. Ať máte hodně stoveček potom na utrácení. Tam je banner David Moda Italy. Bych si mohl udělat taky něco. David Moda Vietnam třeba. David Moda Polo Vietnam. Já bych strašně chtěla mít večerku, lásko. Já myslím večerku a ty musíš říct ano. Jakože, hele, jako ten jezdej probíhá jenom 24 hodin. Večer. Tady Lucka už na mě, že bych měl tady začít podnikat jinak, ne, tady. S večerkou.
Jako když nebudu vědět co, tak večerka asi dobrý ten. Asi by to zapadalo jako do mých genů. Budu dělat vlogy z večerky. Budu dělat vlogy z večerky, přesně. Kámo, zasaladím. Tamda Foods, což je vlastně nějaký supermarket, takový makro vlastně, vietnamský, tak má zelený logo, takže dneska prostě... Jsem to sladila ten klobouček, no. Sladila jsi to zle. Jak jsem vám říkala, tak tohle ten čaj je nejlepší, takže pokaždý, když jdu do Sapy, tak si beru celý balení. Právě teďko jsme v oranžový cheat zóně. Tady to jsou moje oblíbené sladkosti, kterým se snažím vyhnout, ale tak... Takže si dáš tady ten jedovatý drink, který tě úplně zabije? Ne, musím vyzkoušet tohle, jsem už nikdy neměl. Snickers! Můžu si vzít tady to? Ano. Nic jiného tě nezbývá. Abyste měli lepší ceny, tak se určitě vyplatí založit si tuhle tu kartičku Tamda a je to prostě, když máte ičo, tak dostanete tu kartičku a já ti Davide předám a budeš platit. Ano. Co jiného mi zbývá. Tohle už taky lečko nebude. Já už jsem si tady i vybavil kancel, nějaký první květiny do studia. Stará dobrá inflace. No, mám pocit, že jsme si nic nekoupili. Sorry. Stejně jsme tam za 2700. Jsme na chodově a jelikož nechci, abys mě dělal ostudu, tak si můžeš říct zpátky svůj kšelto. Bylo mi potěšením tady být žabák ve videu. Žabáka necháme v autě. Ale na chodově bych byl rád, když bych vypadal normálně. Už takhle se ty Sapy na tebe koukali teda. No, jako by byl jsem středem pozornosti, no všichni, co měli to tam na hlavě, nedivím se úplně, no. Nicméně jsme na chodově, což je už ne úplně tak příjemná záležitost pro mě, protože velký obchoďáky. Mám rád nakupování, ale tyhle obchoďáky mě nebaví, protože je tam spousta lidí. Teď zrovna je před Velikonocema, je úplně narváno všude. Takže doufám, že to nebude úplně hektický a já prostě nakupuju všechno přes internet. 90% všeho, co mám doma, tak je prostě online. A já mám ráda chodov, takže jdeme. Tak jak jsi poručila, karamel latte a já mám nějaký cold brew jenom. Tak ještě brčko, prosím. Jo, ještě brčko. To je dobrý, ale já to nemám ráda pít z té skleničky, ale radši z toho kelímku prostě. Mu nebudu říkat, tak to nepřelejt to kelímku tohle. Brčko, náhodou z kořice, vanilka, čokoláda, nechceš? Není zač. Tak tohle v plánu nebylo, ale narazila jsem na Comics Point a chci takovou tu pop figurku, takže jako víš mi. Jo, ona mi koupila už dvě pop figurky mám od tebe, takže jsem na řadě já. Kdy jindy než vězdej to udělat. Jsem mega zvědavej, co si vybere. Prvoplánově by mi bylo jasný, že si vybere Groota, křovíka. A to už mám Lego. Ale to už máš Lego, no. To by bylo blbý, kdybys měl jako všechno s tím křovíkem. Úplně jako... Mám Dustina ze Stranger Things. Mám radost za tebe, že jsi vybrala tohle, protože to je naše oblíbená postava z tohohle seriálu. Ten je úplně ujetej, to je skvělý. A mluví nejlíp. Tak jo, a nejlíp mluví. Si. A ten je fakt dobrý, ještě jak má tu vysílačku. Jdeme do DMK a vezmeš si tady ten malinký košíček. Ten dětský. A jeď tam, ale. To jsou houby na nádobí. Houby na nádobí ve tvaru srdce. Jsem se u toho ohýbal jako debil, přitom jsem to mohl celou dobu držet takhle, ne? Pohoda. Co to je? Serum na obočí a na řasy, na růst, budu mít obrovský dlouhý řasek, beru. Jako pozor, já to vím docela hodně, vím co je highlighter, vím co je bronzer, pudr a tyhle ty věci, trošku se vyznám. Mají to pěkně pomalý. Tuhle jsme si mohli tu na řáchlou vyhnat. Ne, tu ne. Tiskneme si vzpomínku z Bali, fotku u vodopádu, co jsme si tam udělali. To jim řekneme, že se zaseklo. Ty vole, já umím tady v tom nechodit. Musíš pracovat v obchodě, no. To je hezká. A tu si dáš do rámečku do kanceláře. Ano. Na to největší radost mám z těch houbiček, to jsem ještě neviděla. Ne? Jo. Oni podávají jaký smajlíky, já to tady neměli, ale tohle je hezké. Takže Sapa byla zábavnější, musím říct, Lucka tady leze do každého druhého krámu, my s Jirkou jsme úplně vyřízený a museli jsme si doma sednout. Ale je zdej no, prostě nakupování v chodově, Westfield chodov je vlastně čistě teoreticky největší obchodák v Čechách, mám pocit. Jestli ne, jak mě když tak opravte, ale je to tady obrovský, jsou tady úplně všechny krámy, co existují snad. Já mám dost.
Já mám nejradši prostě, že jdu na food shop, vyberu si, co je potřeba, objednám, přijde to domů nebo na prodejnu vyzvednu. To je nejlepší nakupování. Lou 10, by the way. Když byste chtěli slevičku na food shopu, 10% sleva. To se krásně hodilo tady zmínit. Jsem teď byla v jednom obchodě, se kouklou na oblečení a paní se tam doma zkoušela na ušnice, že se to vyndala prostě z toho papírového a zkusila se to doma do ucha. Jo? Prostě to je úplně nechutný, tak jsem viděla tu manažerku, jak tam za ní jde a říká, že to nemůže, a ona Ty vano, to jako paní udělala Davídkovinu. To se jako můžeš maximálně tak jako přiložit, že jako s tím papírem ještě jako, že jak to aspoň vypadat. Ale jako smáce nebudu, podle mě, kdybych byl takový jako ve svém klasickém rozjetým stavu, jako že natáčím a takhle, tak bych to určitě taky udělal. Jo, že by se zkoušel na ušnici. Tak už je čas na večeři a ty budeš vybírat, kam půjdeme, zase podle papírku. Jeden papírek je do mekáče a jeden papírek je na takový brutální burger, takže... OK, fancy nebo šmenci? Jo, na burger. Hoxton Burgers, že už máš jako vymyšlený takhle vyloženě. OK, no, takže tak. Hele, ale jako furt dobrý, protože jsme koukali na nějaký videa, kde prostě fakt borec musel kupovat těm holkám Vuitton, Gucci kabelky a tak. Myslím si, že nějaká trošku lepší večeře mě nevytrhne dneska. Tohle tu burgerárnu jsem vlastně vybrala z toho důvodu, že mi vyskočila na Instagramu v reklamách a mají tady jednu takovou pecičku, kterou chci, aby si zdal, což je... Mac and Cheese Burger. Ty krás, sušená prasárna. A mají právě i jako, že ti nám vyteče jenom ten sýr a tak a hrozně mě to zaujalo, takže jsem si říkala, že se musíme jít prostě. Nadáváme si rukavice z toho důvodu, že tady máme pořádný sýrový burger. Chtěli jsme ten mac and cheese, ale ten bohužel má jenom do 16.00, tak jsme si dali sýrový. Tady v tom kolečku je cheddar a bude to úplná bomba. Jediný, čeho se trošku bojím, zdravíme kanál Demežrát, který sledujeme moc rádi s Luckou. Takže bude rozmočená ta houska kvůli tomu síru, ale vzhledem k tomu, jak efektivně to vypadalo na Instagramu, jsem si řekl, že to prostě musíme hecnout. Trošku mě mrzí ten mac and cheese, jak říkal Lucka, je to nebo oběd. Já si asi chci... s tím červeným. Jo? Tak jo. Mám jenom jeden pokus, aby to vypadalo epicky. Mňám. Kámo. Mimochodem já mám vlastně cheddar sriracha. Jak víte, mám rád pálivý, Lucka má normální sýr. Ty vole, budu si muset zavolat svýmu kardiologovi, jenomé zhoustne krev, ty vole. Ty vole, představa, že to jím normálně rukama bez těch rukavic, ty vole, čumá to, jak to vypadá. Já se neřechci ten sjezd zůstat. Ideální jídlo na první rande. Jo no, tak já. Já se do toho ani nechce. Ty vole, bál jsem se, že to nebude dobrý, ale je to nesmyslně dobrý, ty vole. Jsem celá špinavá. Mega dobrý. Takže tohle byl den tady podle Lucky, doufám, že vás to bavilo. Napište do komentáře, jestli to vymyslela dobře. Jdeme si domů lehnout a pustíme si tvoji oblíbenou výměnu manželek. Jo, tak tohle bylo ono. Ona říkala, že to nejhorší bude na závěr totiž. Já mám totiž miluju výměnu manželek a na Voju jsem viděla všechny díly a David to úplně nesnáší, takže se na to dneska podíváme. Jako napište mi, když tady do komentáře, mě jenom je fyzicky špatně, když to koukám. Jako fyzicky, normálně jakoby... Cítím úplně tenzi za to, jak oni se tam hádají, ty tam žlutý děcka prostě a tak. No, jestli chcete díl, kde se to otočí, tak dejte vědět. A já už mám v hlavě vymyšlený mnohem lepší věci, než to, že jsme tady chodili na papání a tak dál. Já to okořením.